Menšíková jedenáctka zavítala při svém letošním prvním zápase do Bučovic a my tady teď čekáme na Peťu Menšíka a taky na pořadatele dnešního odpoledne a čekáme a čekáme a čekáme. Už za náma přišli a já jim teď předám slovo a povíte nám, proč jsme tady a vůbec. No tak já bych chtěl nejdřív poděkovat Laďovi tady, že nás pozval k oslavám 95 let výročí místní Kopané v Bučovicích a vlastně podpořil tím náš projekt, kde pomáháme nemocným dětem a výtěžek dáváme do nemocnice před Vánocem dětem, který trpí dechovými potížemi. Jako. No jinak fotbal proběhl slušně, žádný zranění nebyly, domáci stavovali za stavu 7-4 a naštěstí vyrovnali, no pak jsme prohrali na penalty. No. Já bych řekl, že na začátek sezony máme teda střeleckou potenci, ale jsou tam slabiny v obraně, takže musíme, teďka máme měsíc díru před 8 zápasama, takže musíme teď trochu nějaký trenažery nasadit, možná pojedeme na krátké soustředění, aby jsme to trošku dopilovali. Tak já dám Laďovi teďka slovo na chvilku. Dobrý den, já bych chtěl Peťovi Menšíkovi poděkovat za to, že přijeli do Bučovic v hojném počtu. Zde jsme oslavili 95. výročí založení fotbalového klubu Bučovice. Myslím si, že jsme to oslavili důstojně. Jsem rád, že kluci k tomu tak přistoupili, jak přistoupili, že nás nechali vyrovnat a ty rozhodující penalty jsme zvládli, takže samozřejmě hosté se nechávají vyhrát, ale my jsme to nemohli, v rámci oslav jsme museli vyhrát, jo? Takže pak, jak budeme slavit těch 100 let, tak třeba to bude zase opačně. Budeme o pět let starší, tak uvidíme. Ještě jednou bych chtěl poděkovat všem klukům z Menšíkové jedenáctky za to, že dorazili v hojném počtu. Byl to pro nás perfektní kulturně sportovní zážitek. Přátelé, kamarádi, takže děkujeme všem pořadatelům a manšaftu z Bučovic za krásný zápas, který jsme prohráli, si myslím. A zveme vás na další zápas Menšíkové jedenáctky, který je 18.6. v Diákovicích. A jelikož už nebudu autem, tak si dám slivovičku. Ahoj!